Jak odmítnout sex a neranit přitom partnera? Znáte to, nacpete se na štědrý den jako to zlaté, tento, víte co. A partner nebo partnerka po vás vyžadují najednou sex. Těšili se celý večer, že si to s vámi užijí a vám se nechce. Takže co s tou situací? Tak, aby jsme nikomu neublížili. To je otázka pro dnešní Sex Café. Z kraje si dáme trošku psychologie, ta rozhodně nikdy nikomu neublíží. To psychologické pozadí nám trochu pomůže pochopit, o čem vlastně je řeč při odmítání sexu. A tohle video vás upozorní jak pro muže, tak i pro ženy, takže sledujte a milí muži, hlavně vy sledujte až do konce. Pokud je vztah celkově a tedy i eroticky v pořádku, odmítnutí většinou nevadí. Nikdy, ale není na škodu si uvědomit, co a proč to vlastně odmítáme. Na tenhle druh sebekoučingu se ale podíváme více právě v naší plné verzi. V pokračování tohoto videa hnedka za chvíli. Ještě o něm bude řeč. Ale teď zpátky k těm obavám při odmítnutí. Jo? Pokud se žena obává, že by mohla partnera odmítnutím zranit, většinou něco není v pořádku s tím vztahem jako takovým. S intimním životem, možná s tou komunikací uvnitř vztahu, nebo, a to většinou, se sebevědomím obou dvou partnerů. Muž, který se uráží a bere osobně, když žena odmítne sex, je většinou sebestředný, emočně a i partnersky nezralý. Jako milenec potom v dlouhodobém vztahu také nestojí za nic. A je dobré si tohle uvědomit, milé ženy, a vlastně být ochotné asertivně prosadit i odmítnutí s tím, že partnerovi nic nedlužíte. Není to vaše povinnost, není to opravdu tak, jak z legrace, ale společensky často říkáme manželská povinnost, protože skutečně vaše tělo patří jenom vám, vy o něm rozhodujete, vy určujete svoje vlastní hranice a muži, to se týká i vás, samozřejmě jenom s tím určováním a stanovováním hranic mívají v této oblasti větší problémy ženy, proto to zmiňuji. Je ale možné, že se muž naštve až po delší době, třeba právě proto, že partnerka odmítá už dlouho, partneři neřeší pravý důvod problému. Pak ale většinou muž velmi rád v takové chvíli přijme nabídku jiné intimní aktivity se svou partnerkou, například unikátní masáže penisů, tak jak jsme o tom mluvili v minulém dílu, na který se můžete klidně prolistovat v YouTube nebo v našem programu Sex Café. Znovu je ale dobré se zamyslet nad tím, co vlastně ten odmítající partner odmítá. Co tím vlastně má na mysli, když říká nechci a čemu se vlastně brání. Pokud je to pohlavní styk na povel a vzrušení ve chvíli, kdy je jeden z partnerů unavený, pak je dobré nabídnout určitě jinou intimní aktivitu, případně společné tělesné aktivity v jiné chvíli, podívat se na to, kdy máte čas a kdy se můžete společně setkat. Rozhodně není dobré se uzavírat do ohrádky, že jediný správný sex je pohlavní styk a že vyžadujete jenom tento druh sexu, protože tím můžete nátlakem vlastně jakoukoliv touhu a radost těch intimních radovánek zabít ještě dřív, než trošku povyroste a umožní vám některé intimní aktivity dělat znovu a vrátit se k tomu společně prožívanému sexuálnímu štěstí nebo radosti nebo prožitkům, které stojí za to a stmelují vztah. A pokud žena odmítá z emočních důvodů, takové situace taky známe a většinou se to týká žen, i když muži také občas mívají emoční důvody, kvůli kterým odmítají, pak je třeba s partnerem určitě řešit konflikt, který vám vytváří tu bariéru a budeme o tom více mluvit v plné verzi našeho Sex Café. Rozhodně pokud ale emoční problémy ve vztahu nebudete řešit, můžou časem vyústit v krizi a ta už se řeší podstatně hůř než jenom určitý emoční, pocitový a citový konflikt.
Teď poslouchejte hlavně vy, milí muži. Podíváme se totiž společně na to, co vlastně ženy odmítají a proč. Většina žen totiž vlastně neodmítá sex jako takový, to vás možná překvapí, ale kolikrát ani oni nedokážou férově říct, co vlastně odmítají. Zkusím to tedy říct za ně v pokračování tohoto videa, které najdete na našich stránkách www.sexcafe.cz. Tam najdete i archiv, který už čítá přes 15 hodin různých videí za dobu, kdy vytváříme Sex Café. Je tam spousta různých tipů a triků a věcí, kterými můžete partnery i ohromit, i zlepšit právě třeba komunikaci ve vztahu. Pokud se zaregistrujete na těch 100 stránkách, tak získáte přístup na týden zdarma, čímž se vlastně můžete dodívat na tohle video v plné verzi a v momentě, kdy nás budete chtít podpořit a třeba zjistíte, že vám tenhle program byl velmi užitečný a že ho chcete sledovat každý čtvrtek dál, můžete přispět 99 korunami na naši podporu a na rozrůstání téhle činnosti v rámci naší SCE Akademie, kde školíme lidi v praktické sexualitě a samozřejmě, že využíváme i vědecké poznatky. A myslíme přitom hlavně na to, aby vám bylo v erotice a v partnerství mnohem lépe a abyste si dokázali užívat mnohem krásnější společné zážitky. Pokud se nebudete dívat dál, budu se na vás těšit příští týden opět ve čtvrtek tady na YouTube nebo kdekoliv, kde se na náš program díváte a s vámi ostatními se hned teď podíváme na to, co vlastně ženy odmítají, když jakoby odmítají sex.